Dobrý den, vítejte u svého, ale to už jsem myslím někde říkal. Takže vás zase vítám, mý kamarádi byli hodní a natěžili mi trochu stounu. Pustil jsem je na server, ale... No, to radši ani říkat nebudu. Zabili mi jednu krávu. Postel si zničím a přesunu a já se vrhnu do stavbu toho svýho paláce, nebo co to vlastně bude. Co budu potřebovat je určitě teďka dřevo, takže se na to vrhnu jako v první řadě. Takže trochu toho dřeva budeme potřebovat. Možná jsem to nemusel ani takhle protentovávat, protože... Nevím, ale ještě jsem si mohl vzít stone brick, abych to na něco postavil, že ano. Možná si ten palác spíš postavím směrem tam, ale tohle jsme nedodělali a to je zásadní chyba. Asi je budu muset znova povolat, ty budou mít radost. To už asi nikdo nepřijde, protože teď mi přišli jenom 4. A ještě k tomu se chtěli expit, aby měli efficiency 5, že rovno ne. Takže jdeme na to. Zhruba někde tady bude brána do toho paláce. Poté si vezmeme trošku dřeva. Pravděpodobně bych to měl udělat z toho tmavého, i když já si myslím, že ono to vyjde úplně. Ne, nevyjde to na stejnu, ale že to je jedno. To záleží hlavně na mě, že ano. Ono tohle je jako kdyby dřevěná brána, ale vzhledem k tomu, že jsme omezení... Já to otáčení rozkopu. Ale vzhledem k tomu, že jsem omezený... Ježiš, já to fakt na to, ty vole. Dost. Dost, nehraju to. Ale vzhledem k tomu... Ježiši Maria! Ale vzhledem k tomu... Nevím, co jsem teďka chtěl říct, že jsem se naštval u toho debilního otáčení. Ještě možná o jedno. Ne, to už je moc velký. Teď by to mělo začít dělat takovouhle tu věc. A pak ještě takhle. Ano, brána je hotová. Výborně. Teď bych si měl vzít trošku toho stone bricku. A udělat tady takovej menší nějaký tvar. Zhruba uhni, nebo tě zabiju. Dobře, řekl jsi o to. No, máš štěstí. Tady bude vládnout monarchie. To by, dejme tomu, mohlo stačit. Možná... Ne, to by mělo stačit. Teď takhle uděláme 4. Uděláme takhle 4 a zakončíme to. Výborně. To samé uděláme na druhé straně, pochopitelně. Ale to vám pravděpodobně došlo a pokud ne, tak asi spíte a koukáte na to v posteli, což je moje parketa. A lepší bude, ne, jo, bude, když to udělám takhle. No, dejme tomu. Ale tady se to musí prodloužit, protože aby tam mohlo vzniknout nějaké to okno. Stejno, tamto se bude muset celý ukopovat, ale jsem to ani nemusel zarovnávat. Radši to nebudu říkat kamarádům, jinak by mě asi zabili, že tady se mnou ztráceli čas. Hlavně Ronon. Takže 3, teď zase 3, a teď zase 3, a pak nakonec 4. Docela mi kručí v žaludku, asi se půjdu nažrat. Půjdu vyprázdnit ledničku, nevím, jestli to je stejný. Ale budeme si myslet, že to je stejný, takže... Tak, tady teda ta kostka vůbec nemusí být, pochopitelně.
Tak to bysme měli, bude to takovej palác ve středověkém stylu. Proč jsem si ty truhly dělal tak daleko? Že já jsem se vůbec namáhal. Ach jo. No nic, budu potřebovat hodně stone bricku. Pochopitelně. A ještě několik stone slabů. Tak jdeme na to. Možná jsem si měl vzít poslední tu hlínu kvůli lešení. Ale už mě docela bolí ruka z toho denního hraní a fapování, protože jsme Fapoleon. Trochu sprinta, ještě nakopu do říčky. Ale už se to začíná tvořit. Teď bych za to jenom hodil postel a palác bude dostavěný. Pochopitelně. Pochopitelně. Tak. Zhruba by to mělo být vysoký 2 kostky. To by pochopitelně odpovídalo. Teď musíme postavit hnusnou podlahu. Ale to bych nějak nehrotil. Prostě tady udělám nějakou patlaninu. A nějak se to utvoří. Takže zhruba nějak takhle, tady bude to hnusné okno. To už je moc, stačí to tak 3 bloky, aby se tam vešel Enderman, až mě bude okupovat. To kostičku si vezmu, děkuji. Pak si zde postavím trebuchet a balistu a budu nezničitelný. Muhahahaha, moc vtipné, to jsme se nasmáli. Já teda vůbec. Ty hradby by měly být zhruba stejně vysoké. Tak, možná ještě to zvedneme o 1 kost. Ne, nezvedneme. Jo, zvedneme. Zvedneme to ještě o 1 kostičku. Teď to takhle zatočíme směrem sem. Tak. Zhruba. CCA. Ještě o 1. A ještě o 1. Tak, výborně. A teď takhle by tady měly být hradby. Nevyšlo mi to do řitky. To mě ale štve. No tak to je jedno, tak tady to bude takhle. Tak ono to ničemu nevadí. Když to uděláme hezky takhle, tak to bude vypadat hnusně. Ale tak to je jedno. Tak, a vchodové dveře budou tady, tak. No, dejme tomu, aby to ještě nějak vypadalo, tak teď to bude vypadat hnusně ještě víc. Ale to mi vůbec nevadí, hlavně když se v tom bude dát spát, že ano. Takhle výška těch hradeb by zhruba mohla odpovídat mému přání. Teď ale ne, dělám to špatně, to jsem nechtěl. Nebo chtěl. Já už ani nevím. Z tohohle má být podlaha někde úplně jinde, ale vlastně i tady. Akorát, že z čistého, které je zase pochopitelně tam. Asi si stáhnu MC Edit, i když já ho mám stažený, a přetáhnu si to semka, protože mě to vážně nebaví furt takhle odbíhat. Takže se v klidu vyspíme. Dobré ráno. Takže zase otevřeme očka, propláchneme se, vyčistíme zoubky a vezmeme ten stone a pokračujeme. Tady nám roste tráva, už neroste. Fuj, to je hnusný, asi se půjdu vyblit. No, to je jedno, já bych to nehrotil, i když asi brzo začnu. Teď zase nevím, jak se dostanu nahoru, pochopitelně. Jsem to tak trošku zapomněl. Tohle si vezmu dřív, než mi to zmizí. Tohle zničím taky dřív, než mi to zmizí. Zhruba tady takhle postavím lešení, abych se nějak dostal nahoru, pochopitelně.
Teď už ale plejtvám, protože musím takhle používat dvě kostky a semka zhruba skočím. No, dejme tomu. Tak. Teď plácneme takhle a vytvoříme hradby. Trochu jsem to tady zapomněl dodělat, ale já bych to stále nehrotil. Je to vysoké 3. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A to už nemusím počítat. No, ale dělám to úplně někde jinde, kde jsem chtěl. Protože to má být tady. Hnedka vám to ukážu, kde. Ne, tady, tak. A tady se ta zničí, ale ne sekera, ale krampáčem. Tady ta má být. Raz, dva, tři, čtyři. Moskou. Raz, dva, tři, Moskou. Raz, dva, tři, díní, ní, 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 ní. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takhle, takhle. Tady se skočíme. Nějak to tady postavíme. CCA. Tak. Výborně. A uděláme hradby. Vyšlo mi to přesně tak, jak jsem chtěl. Možná to ještě prodloužíme o dvě. To ještě nevím. Tak, hradba. Máme první hradbu postavenou. Teď se budeme soustředit na to, abych nějak udělal, po čem budu chodit. Jenže jo, to jsem vlastně říkal, že to bude z čistého stonu. Už mi trošku vynechává paměť a to mi naměřili IQ 115. Bez tak kecali. Tohle by mohla být akorát a tady by se měl dát ston. Akorát, že tady bude stone slab. Akorát nevím, jestli existuje, takže se musím podívat. Na moment do too many items. Stone brick slab, nebo tak nějak to je. Jak se to jmenuje? Brick. Takže brick? Ano, existuje. Výborně. Takže to můžeme vypnout. Vypnout, jsem řekl. Očkem. Tak. Bude to zhruba asi... No, akorát, takže ještě... Takhle... Tady to ještě povede normálně. A tady budou schody, které jsem si pochopitelně nevzal. Ale mám zde crafting table. Ale jakož se mi až nechce chodit doma. Placneme to takhle semka. No a akorát mi to vešlo. Pochopitelně. Ale tady už bude normálně. Tady tato podlaha. Jelikož nevím proč. Ale prostě se mi to tak líbí. Víc vás o tom zajímat nemusí. Je, budu potřebovat tak toto. Dostavíme to tady v klidu a míru. No, je to široký jak hajzl, ale to se nedá nic s tím dělat. Teď zhruba, nevím. Radši to udělám jenom takhle tři. Protože aby to nebylo moc široký, tak takhle to bude stačit. Tohle už ukopu a už z toho vznikl hnusný cobblestone. Jo, vlastně takhle široké, ano, dělám to správně. Ono z toho pak něco vznikne. No, to už jsou dva cobblestony v prdeli. Vlastně dva stony. Tak a máme. Takhle uděláno. Teď si vyrobíme ty slavný stone brick slaby a položíme je. Vydláždíme to tady. Tak, výborně. Už se to začíná pomalu, ale jistě tvořit. Pochopitelně. Tady ještě sejdu, takže tady už stavět nemůžu. Pochopitelně. A už mě bolí
prdelka. Jak tady pořád sedím. Bere to drevo, tak a vyrábíme pár tady těch kravin, jak se to jmenuje. Dřevo, teda dřevo. No, tu kravinu, jak se to jmenuje, dveře. Tak, to by zhruba odpovídalo. No, dejme tomu. Tady pak dáme olej a budeme lít dolů lávu. To by nebylo špatné. Škoda, že to dispenzeru tak nefunguje. Je to docela blízko, možná to celý smažu a postavím si novou vesnici. Teoreticky. Pravděpodobně. Tak, teď tady bude dispenser, jenže ještě ho nemůžu, proto bude to sloužit jako takový menší balista, až na mě půjde horda zombíků, což on nikdy nepůjde. Pochopitelně, ale to je jedno, já bych to nehrotil. Tady se to musí takhle celé zastavět a tady už zase je ten Stonebrick. Ano, přesně tak. A zde se vytvoří schody. Pochopitelně se to zase otočí. Děkuji za vrácení. Otoč se prosím tě správným směrem. No. Ano. Děkuji. Teď pak blok přinesem, ale to bych nehrotil. Teď se musí dodělat tady toto. Tak. A je to hotový. Doděláme tady tuhle hradbu. Plesk. Málem jsem neumřel. Pak tam ještě přidáme stone. Britské ty kraviny. Tak. Pokračujeme. Postavíme tady tu celou hradbičku. Nebo aspoň ten zbytek. Tak zhruba. Nevím teď, jak to má být vysoký, jestli až po to, nebo teďka tady konec. Tak se na to podíváme. Ano, dvě vysoký, mám to správně. A hnedka tady to začíná. Ano, mám to správně. Výborně. A měl by to být přesně tady u toho. Ano, mám to správně. Výborně. Takže to je ono. Jo, to by odpovídalo. Tak, tady ještě jedno. Postavím si tu jedno patro, ať se s tím pak nemusím zdržovat. Tady to nemusí být, ušetříme materiál. Je to dneska drahý, DPH je velký. Je to dneska drahý, DPH je velký. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. A blok. Ale ještě se dodělá a tady nám vznikne takhle z tohle. A stavíme dál. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, deset, jedenáct, dvanáct a tak dále. No prostě pará dokola. Ale tady to nemá být. Pochopitelně. No, zatím to vypadá pěkně. Mně se to líbí. Nestěžuju si. Je to tak akorát vysoké. No, mně se to líbí. Žije zde asi čtyři vesničani. Já bych to nehrotil. Nahrávám ve 120 FPS. Nestěžuju si. Teď mám 180 a teď 250. Ale nebudu machrovat. Každý to má různě. A kdo to má špatný, tak má třeba slabší počítač. Od toho existuje Optifine, který sám taktéž používám. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, výborně. Doděláme ještě tady tu hradbu. Výborně. Teď doděláme tady tu kravinku, co se tady dodělává. A tady mi to nevyšlo. To je zajímavé. Aha, protože to má být tady. To pak všechno vysvětluje. Protože mi to musí být, když to vyšlo i na druhé straně, že? Tak,
No, to bysme měli. Výborně, začíná noc. To máme radost. Takže to tady rychle dostavíme, ať to tady nějak vypadá. Jo, mám to, mám jich ale málo, takže tohle ještě doděláme. A pak mohu jít spát. Z tohohle stejně budu muset zajít do další, pro další Stonebreak. Tohle bych mohl teoreticky ukopat a dát tam takhle plavoučku. To asi těžko, to plavoučka není. Tak, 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 tak. A tady jsem to nedodělal, chybička se bloudila. Jo? Aha, no to je ještě o jedno, to mi asi nevinde. Ale jo, vyšlo a krásně. Takže to je bezvadné. Vidím úplný kulový, myslím, že mám brightness naplno. Ano, mám, výborně. Pokračujeme, ježiš, to budu čmět na zimní biom. Ten skácíme, vymažeme ho, tedy jdem, dáme si tam poušť, to bude lepší. No to je kravina. No nic, pokračujeme dál ve stavbě, žádné zdržování. Takhle široké by to odpovídalo a bude to úplně stejné. Výborně. Tudy se dostanu dolů, že? Pochopitelně ano. Ale se tady mám kraviny a měl bych přitom stavět. Tak, skvěle. Tak, to je ještě lepší. Hotovo. Máme postavenou první hradbu. Stále hraju na peaceful, aby mě tady neotravovali ty smradi. A zatím se mi to vcelku líbí. Takže se půjdeme vyspinkat. A ještě něco postavíme a pak se na to vyprdneme a půjdeme. A půjdeme. Nevím, co dělat. Nabereme si teďka zase o něco více. Tady tohle, toto, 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 no zhruba, no, ještě třeba, no, to by stačilo. A že jsem si něco nabral. A jdeme, mám dost toho s tom slonu, ano, mám. Ale zatím se mi to vážně moc líbí. A to, že to celé stavím z hlavy nějak, tak z toho něco vznikne. Tady by to chtělo zarovnat v budoucnu, ale na to je zatím ještě čas. Pochopitelně. Možná bych si mohl teoreticky dostavět tady tuto část. Mně v tom teoreticky nic nebrání, takže to klidně udělám. Nepotřebuju se fláknout, takže to tady ještě ukopeme a bude to o jedno vyšší. Teoreticky. Ale i prakticky. Výborně. Možná, že bych to ještě o jedno protáhnul. Ono v tom nevidím žádný problém. Takže to teoreticky uskutečním. Vezmeme si další Stonebrick, řekl jsem Stonebrick a pokračujeme. Tím bych to asi zakončil. Tak, výborně. Ne, to jsem nechtěl. Tady by pak měly výst schody dolů, ale to až v budoucnu, takže tady to už můžu ukopat. Ukopat! Pat, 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 kupat. Pokračujeme dál, skáčeme, doskočili jsme, stavíme. Výborně, sedí mě nos, už mě nesvědí. Tak. Výborně, vychází to zatím úplně s přehledem. Však ono se to celý pak zmrví a já to budu stavět od znova. No to se můžu.
A zhruba taky tři, jelikož a jak říkám, až bude útočit Enderman, tak aby se nemusel teleportovat. No, to by zhruba odpovídalo mým představám. Tohle zatím tady nechám, tu díru, tohle můžu otevřít a musím se nějak dostat nahoru. Takže postavíme lešení tentokrát zde. Ne, to jsem nechtěl, ale to nevadí. Budeme zase plejtat materiálem lehce. Tak. Teď by se mi hodil glowstone, ale mám ho teda velký kulový, takže zatím nic dělat nebudu s glowstonem a uděláme to v pozdějších dobách. Ještě možná jednu. A teď bych to asi pravděpodobně zakončil. Asi určitě. Takže vezmeme zase Stone Slab a zakončíme to. Teď budu potřebovat i trochu toho dřeva. Mám, ale všechno zase mám kraftící kravinu dole. Ale já tam teoreticky ještě vyskočím. Takže teď se postaví takhle dvě věžičky. Hop. A utvoříme pár schodů, jenom lehce jich pár vytvořím. To by mohlo zhruba stačit. Teď ještě pár tyček. A vyrobíme si plot. Ještě jednou, ať mi to krásně vyjde. Děkuji. Teď tam sice nevyskočím, takže si připravím už hlínu. Vlastně jsem si to jídlo ani brát nemusel, protože mě to ani nějak neubírá vzhledem k tomu, že mám peaceful. A už mě docela bolí za krkem, taky u toho sedím už skoro přes 13, ne. Stával jsem 7 a je 23, 16, takže už od té doby sedím u počítače 8, 9, 12, 8, 9, 9. Teď jsem to zapomněl. Znova 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. No a usedím u počítače zhruba 16 hodin, ale já si myslím, že to je zatím normální. Sedím někdy u něho i 24 hodin v kuse. A nic mě nebolí, to u toho piju čus. To nedává žádný smysl. Postavíme si základní věžičku. Teď, když se to tady takhle krásně zakrucuje, tak to nemusím nějak hrotit. Tady, výborně. A už si to tady dopředu postavíme. To jsem přesně nechtěl. Ale chybama se člověk učí. Aspoň se to tak říká. Tak a ještě bych potřeboval, ale už zase bych musel skočit dolů. No já v tom problém nevidím. Děkuji, to si vezmu. Už se mi asi uploadlo to video. Ano, už se uploadlo. Takže já to jen tak trochu odklikám. Teď ještě. Tady uděláme jednu věc. Nepřipravená, nepřipravená. Jo, to je ten Minecraft a takhle, takže to můžeme smazat. Tak. Aha, no tak nic, tak to zatím mazat nebudem. Tak. Jo, nahoru. No, teď jsme vylezli nahoru. Tady to doděláme a nakopeme se. Potřeboval bych tady nějaký podpůrný blok a vidím to na cobblestone. Není to nic moc extra vysoké, ale já si nestěžuji. Mně to takhle stačí. Teď tady možná se skočíme takhle lehce dolů a podíváme se, jak to vypadá. No, v celku přijatelně. Tam bych vytvořil ještě malinké okýnko a hned to bude vypadat v pohodě.
takže ho tam uděláme, ale ještě předtím tady dodělám tady tu kravinku, co jsem chtěl dodělat. A už mě docela dost kručí v tom žaludku, měl bych se už vážně jít, no to jsem nechtěl, ale když on to vypadá dobře. Už bych se měl vážně jít najíst. Ne, takhle jsem to pořád nechtěl, ach jo. Ježišmarja, ne, to jsem musel tady na to kliknout a takhle. Ale ne. Takže takhle? Ne. Jo. Výborně. No, ještě jsem tady mohl dát torčky. Tak. Fuj. No, teď to vypadá jak tak. Teď tam ještě doděláme to okýnko a budeme happy. Nebo aspoň já. Jestli vy nebudete happy, to je váš problém a ne můj. Fuj, to je zabagované. No nic, uděláme i tady ten spodek. Jelikož bych se musel z toho poblít, tak je to tady hnusně zabaglé. Tak, výborně. A člověk nic nepozná. Teď tady uděláme malé okýnko. A všichni nebudou happy. Tak zhruba. Ale tohle bych si rád vzal. Děkuji. Máme pár torčí. To je nějaké divné. Jo, aha, tady ještě schází ten stop, už jsem si říkal. Takže tady dáme pár těch torčí. Tady na to nemůžu dát torč. No to nevadí, ona tady stačí jenom. Takhle dvě. A už na tady to bude lepší. Takže tady nic. Tak. Výborně. Takhle a to samé uděláme na druhé straně. Ať už to je trošku osvícené, že ano. To nám zapadá, což jsem si velice přál. Ještě bych nějakou tu torčku chtěl strčit semka. No ale zase mi bude jedna scházet. Já to asi rozkopu, takže ukradneme zhruba jednu torčku tady. To nikomu snad vadit nebude. A budu si muset jít vytvořit ty železné bary. Dáte semka. Takový ty Iron Bars, nebo jak se to jmenuje. Už mě trošku bolí v krčku a hlavně dostávám už docela hlad, takže to ukončím a půjdu se nažrat a ještě mezi tím se půjdu vysrat. Ale jak to vypadá, když je to v noci? Vypadá to mnohem hůř, než jsem si myslel. Když bych to třeba tam ještě ukopal a dal tam schody, což vyzkoušíme. Aby to nebylo tak jenom čistě hnusně uděláno. Ono by to vypadalo i dobře takhle. Tak. Ano, to vypadá mnohem lépe. Tak tady v těch oknách normálně nic nebude a budou volná. A toto je jakože kdyby ta brána a zvěř a to jakože celá brána tady toto. Pak tady přijde nějaká menší věž a tam taky. A pak se začne stavět. Tady se to vlastně celý zastaví, aby tady byly schody, průchody a takhle, že se tady udělá ta hradba. Udělají se tam schody. Pak se tady takhle protáhne, bude tady takhle celý rypák, tady bude nějaký to. A teďka takhle jeden vchod a druhý vchod a tady bude nádvoří. Tam bude menší fontána. Bude se tady takhle moci po dvou balkónech. A ještě jeden hlavní vstup a dojdeme, kde bude velký úplně trůní sál. A už asi možná víte, z jaké hry to mám, ale to bych zatím nehrotil. Protože jsem se tím inspiroval, takže to nějak zkusím stvořit. Však vy víte, co to je. No, takže já se s váma loučím a zase někdy příště u prasátka. No, asi jo. Nevíte, kde jsem si dal tu postel? Tamhle, že? Tak se budeme vyspat.
Tohle video bude pravděpodobně v mým natáčecím dnu, tudíž myslím, že pátek nebo kdy to mám, já už si to moc nepamatuju. Stejno ho dodržovat nebudeme, protože se jsme hry změnili, ale aspoň víte, kdy máme co nahrávat, nebo jakože kdy má kdo vydat video. Takže se mějte a já bych si dal nejraději sekanu, ale my ju nemáme. Musím říct mámě, aby ju udělala. Mějte se fakt hezky. Ahoj. Zase někdy příště u stavby, což samozřejmě bude. Já povolám zase svůj tým, aby mi trošičku pomohli zároveň, aspoň Ronona povolám, aby mi pomohl. A ještě možná jednoho kamaráda pomohl zastavit tady toto. Jelikož se a tady to trošku ubourat. A dodělat tady takhle tu hradbu, tady tu základní. To budu dělat v offscreenu s jejíma pomocma. Proto fakt to sám celý to tady stavit nebudu. I když to vlastně budu, to ne, to postavím celý sám, ale aby mi pomohli zrovna ten s tím terénem. Tak, jsem to řekl správně. Výborně. A tu už zase přetahuju, už i tak to má takových 40 minut, takže se s váma loučím a mějte se. A dejte nám odběr, a si nám sekanou. Ahoj.